Nechť A je libovolná množina. Tady tenhle symbol je libovolné částečné uspořádání na A. A A, B, C jsou libovolné, nenutně různé prvky množiny A, které z následujících tvrzení není obecně pravdivé. Takže libovolné částečné uspořádání. Když se řekne uspořádání, většinou se tím myslí částečné uspořádání. Tady je to ještě uvedeno v závorce, aby bylo jasné, že se to tak opravdu myslí. Co to znamená, že nějaká relace je částečné uspořádání? To znamená tři věci. Znamená to, že za prvé, za druhé a za třetí ta relace je symetrická, ta relace je reflexivní. Ta relace je antisymetrická. A ta relace je transitivní. Tak, co to znamená? Že je reflexivní, to znamená, že pro každé nějaké x platí, že x je v relaci samo se sebou. Pro každé x platí, že x je v relaci samo se sebou. Antisymetrická. To je trochu komplikovanější. To znamená, že pro každé x a y platí, že pokud x je v relaci s y nebo a zároveň y je v relaci s x, tak to implikuje, že x se rovná y. Pro každé x a y, pokud x je v relaci s y a y je v relaci s x, tak x je to ten stejný prvek jako y. No a transitivní, tady budu potřebovat tři prvky, takže pro každé x, y a z platí, že pokud x je v relaci s y a y je v relaci se z, tak potom taky x je v relaci se z. Příkladem částečného uspořádání je relace menší nebo rovno. Ten symbol se značí se menší nebo rovno taky podobá, myslím, že je to záměrně. Takže proč z menší nebo rovno to platí? 3 je menší nebo rovno 3, bez problému, myslím jako to číslo 3. Antisymetrická. Pokud nějaký číslo je menší nebo rovno než jiný číslo a jiný číslo je menší nebo rovno než nějaký číslo, tak jiný a nějaký číslo musí být to stejné číslo. A transitivní, pokud jedna je menší než dvě a dvě jsou menší než tři, tak jedna je menší než tři. Bez problémů. Tak, teďka se můžu věnovat těm tvrzením. Tak, to poslední tvrzení, to je úplně to stejné, jako je definice transitivity. Takže tohle z toho musí platit, protože to není nic jiného než ta transitivita. Tohle bylo ani vidět. Tak, co je tady další? Tohle. A je v relaci s A, B je v relaci s B a C je v relaci s C. No to je reflexivita. Tohle.
Reflexivita. Super. Co to teďka máme? A je v relaci s B a B v relaci s A implikuje, že A je to stejné co B. To je antisymetrie. Tak. Všechny tyhle tři věci jsou z definice platný. Co teďka s tímhle? A se nerovná B implikuje, že negace A je v relaci s B a B je v relaci s A. Tak, to je obrácená implikace tady toho tvrzení té antisymetrie. Z pravidel o, prostě z těch pravidel logiky víme, že pokud A implikuje B, mohl bych s malý B, že? A implikuje B, tak je to stejné jako, nebo je ekvivalentní s negace B implikuje negaci A. To buď to víte, nebo se to dá ověřit pravdivostní tabulkou, anebo tím, že si obě ty tvrzení znegujete. Negace implikace je, že, a to je taková jako zkouška pro nás teď, negace implikace je, že platí předpoklad a neplatí závěr. Negace implikace je, že platí předpoklad a neplatí závěr. Toto a toto je stejné. Takže když negace jsou stejné, tak původní tvrzení jsou také stejná. Ano. Takže tohle je obrácená implikace tvrzení, který je o té antisymetrii, takže tady toho našeho tvrzení 2. A jediné, co nám zbyde, je tady to poslední tvrzení. Takže to musí být to, které není obecně pravdivé. A když se nad tím člověk zamyslí, tak se nám to říká. Když není pravda, že A je v relaci s B, tak musí platit, že B je v relaci s A. Ne, to není pravda, protože je to částečné uspořádání. To znamená, že nějaké prvky můžou být nesrovnatelné. Takže ano, toto je jednoznačně správná odpověď. Čili na vyřešení je potřeba uvědomit si, co znamená částečné uspořádání, ty vlastnosti, které se tady víceméně pak opakují, a pak vidět, co je to obrácená implikace a rozpoznat to tady v tomhle tvrzení.